protože byly za chvilku pojeden tamhle vlak Střebíče. Je dobrý lovec na rychlíku 669 ružiků. Jsem se 50, jsem se vidět. Rožimberk 2 BDčka, budeme EE a ABčko. Sedíč. Konec. Konec videa. Takže tamhle pojede tady vlak Brejlovec. Jsem se 50, jsem se 13, jsem se 0. Rychlý. Konec videa. Přijíždí rychlík číslo 660 bez drev. Do Třebíče. Myslím, že se jmenuje ten Brejlovec Milena, nebo nějak tak. Takže teď tamhle přijíždí osobní vlak. Směr Brno. Hydra. Řídicí vůz červený. Konec videa. Takže my teď odjíždíme z Třebíčského nádraží. Tady je Hydra 80-29-308-1, červený řídicí vůz Hydry, celodruhotřídní, červený vagón a Hydra 854-206-0 se jménem Vlačka.